Máš to? Já nevím, oni... Říkal, že já bych to asi musel kontrolovat, byla hra. Hej, za tebou! Běž ho! A tak protože můžeš přihrát, vole, tak to musí! Hana! Musí, vole! To nebyl gol! Tady tři vás tady málo, nebo co? To je ono, vole. Hlavší vole, nepokažte, to jste 4, jo? Někdo střelí, vole. Záda! Tyčo. Dobře. Další je slovo, já metr dál. Musím asi přehodnotit. Dobře! Však jsem si pod tím švátr. Tak střídám.